paní učitelky, rodiče, prarodiče, všichni, kdo se, to jsou příznivci hudby a přišli se na nás podívat a poslechnout. Vítám vás na třetím ročníku předvětých letných souborů Českolipská píšťalka. Je to třetí ročník, už jsem tady uváděla v prvním bloku, že je to takové magické číslo. Z pohádku známe, že je třiha lídra, tři přání, tři splněné úkoly. A tak jsem se pídila, proč ta trojka je tak magická. A ona pochází z čínského či, což je energie. Tak já vám přeji, ať v tomto bloku je to samý, já to vidím, tak bude nabitá obrovskou energii. Tak si všichni odnesete půsta energie sobě do dalšího hraní, do dalšího pískání a do života. Ať vás to potěší, ať vám to udělá radost. Letos přijeli soubory opravdu z velké dálky. Je tu soubor z Kladna, je tu soubor z Lejčany Hradce Králové, je tu soubor z Mladé Boleslavy. Jenom my jediní tady z České Lípy letos, my jsme domácí, takže vystoupíme jako první. A jsme soubor Kopretina, je nás 8, tady